Sdružení 7 plus 1 ústeckých fotografů uspořádalo další ze svých benefičních výstav. Krásné fotografie, propojené tentokrát pod motem čtvrtročních období a divoká karta, byly poprvé veřejnosti představeny ve středu 28. června na vernisáži v galerii kavárny Báchorka. Již v 8. cyklu budou velkoformátové fotky z dílny nejen ústeckých fotografů pomáhat potřebným. Po skončení výstavy proběhne veřejná aukce vystavených fotografií s výtěžkem pro postižené a nemocné děti. Ta aukce, která prostě následuje po tady té výstavě s nějakým odstupem, takže ta výstava tady vlastně bude viset půl roku, lidi mají dost času si ji prohlídnout, a tak ta aukce pomůže někomu konkrétnímu, v minulém případě právě to byl ten chlapec Patrik, teď prostě máme jako před sebou takovou dívku s velice smutným osudem, takže fotografie potom v aukci se prodají a pomůže to nějakému konkrétnímu účelu. Ale my fotografové vlastně jsme získali jakoby takovou platformu, kde se jako setkáme, i který jsme se nikdy nesetkali osobně, protože známe svoje fotografie ze svých facebookových profilů a z různých stránek prostě. Mimo jiné teda stránka tady Ústí nad Labem uveřejňuje pravidelně prostě vlastně denně fotografie z našeho regionu. Takže když to vemu kolem a kolem, tak jako pomůže to dobrý věci, vzniká tady prostě nějaká fotografická galerie a fotografové z různých částí, protože nejsme všichni ústečáci, tady prostě třeba já nevím, Martin Raky z Prahy, Dan Řeřicha z Krupky a tak dále. Takže se prostě tady potom setkáme na té výstavě a potom na té aukci. Výtěžek poslední aukce pro Patrika byl rekordní. Fotografie vynesly přes 62 tisíc korun. Dá se tedy čekat, že i příští aukce z výstavy čtvrtročních období a divoká karta bude pro obdarované velikou pomocí. Nová aukce, která vlastně se chystá, tak jsme vybrali mladou slečnu, který je 11 let, jmenuje se Simona, je z Mojžíře a má taktéž velice těžký vlastně funkční postižení, leží, nemůže se postavit, nemůže si ani sednout a má vlastně i taktéž prostě poškozený mozek, takže je tam přítomná mentální retardace. Tam se i chce vlastně, a to by měl být vlastně ten cíl akce, bude se konstruovat speciální vlastně polohovatelný kočár kombinovaný s vozíkem a to jsou vesměs drahé věci. Patronem dobročinného uměleckého projektu je známý profesionální fotograf Petr Berounský, který ocenil vysokou úroveň exponátu i akce jako takové. Jsou velice kvalitní. Já jsem překvapený, protože opravdu ta kvalita fotek jde čím dál tím vejš. A je to vidět i na té částce, která se vydražila, která byla rekordní tentokrát.